Vítejte na vlně s mým dnešním milým hostem, kterým je Josef Maršálek. Josefe, vítej. No, to já tě taky vítám, děkuji za pozvání. Vítej v koučovacím ateliéru. Ano, tady jsem ještě nikdy nebyl. Tak dneska poprvé, jsem rád, že jsi přijal moje pozvání. Děkuji za pozvání. Josefe, já když jsem o tobě přemýšlel a říkal jsem si, čím jsi mi inspirací, tak jsem tak přemýšlel o té cestě, kterou se vydává kluk z malinké vesničky, někde z Moravy, a vydává se do světa, pak se vrací zralý muž ze světa a vlastně se vrací zase do malé vesničky. Ano, teda zralý muž na blázinec. Hele, jaký jsi byl kluk? Já řeknu, jaký jsem byl z pozice toho, co jsem o sobě slyšel a jak jsem se zažil. Já jsem byl trapně hodný. Hodný? Strašně trapně hodný. Já jsem pořád někde něco recitoval, hrál jsem na hudební nástroje, hrál jsem nějaké divadlo. Ještě jsem nosil k tomu ke všemu jedničky ze školy na základce. Za mnou byli potom posléze další tři sourozenci a spoustu bratranců a sestřenic, a ti mě všichni nesnášeli, protože já jsem měl dáván jako ten pozitivní příklad, vzor, a já jsem vůbec neměl nějaký tenkrát rebelský myšlenky, vůbec, jako nula. Já jsem měl pořád tendenci se těm rodičům jako zavděčit, tak jsem se snažil být hodný, no. A bavilo tě to, nebo se chtěl jenom zavděčit? O čem to bylo? Jo, tak to jsou dvě různé věci. Asi no, mě to bavilo, protože mi to šlo. Já jsem vlastně nemusel vynakládat velkou energii na to se ty věci jako naučit. Já vím, že jednou měla teta Marta nějaké narozeniny a já jsem se vrátil z nějakého představení. Máma mě vyzvedla a šlo se k té tetě Martě, oni už tam všichni byli. Ta oslava byla v plném proudu, tam bylo 60 lidí a všichni prostě už jako pili a jedli celé odpoledne. A já jsem byl ten poslední a nejmenší, kdo tam právě dorazil. Mě bylo třeba, nevím, 6 nebo 7 let. A vlastně ta máma mi řekla, my jsme šli za humny po lesní, po polní nějaké cestě, a máma mi řekla, mohl by si teď vymyslet nějakou básničku k těm narozeninám. No a tím mě vlastně donutila za nějakou dobu 5 minut, kdy jsme fakt jako šli, vymyslet nějakou úplně trapnou, nějaký 4 verše, něco. Já jsem tam přišel, teď jsem mi ty verše vykládal, potom jsem to musel říct asi ještě 3x, protože to potřeba nutně natočit na videokamery a zaznamenat pro příští generace. A já jsem prostě, mě to bavilo, takže mě to neobtěžovalo, ale bylo to tím, že mi to šlo. Ty jsi teda neměl ani vlastně jako nějaký problém s tím vystoupit před to publikum, jako tam tu svoji tvorbu tak nějak jako přednést? Měl hroznou. Do té doby, než jsem si to uvědomil, že tam to publikum je, tak mi to nevadilo. To jsou ty dětská léta, to je ta mateřská školka, jak vám prostě dají dvě paličky do ruky, říkáte a říkánku, jste v rámci nějaké skupiny a prostě jdete s davem. Jo, že jednou za čas něco řeknete jako solista, to si v ten moment ani neuvědomíte, ale potom, jak ten člověk stárne a dostává ty sóla, takže vlastně tam už potom dochází a začne si sám sebe více uvědomovat, tak potom už přichází taková ta tréma. Jo? A vlastně mě ten moment, kdy já jsem tam byl úplně sám na tu básničku a musel jsem ji tam úplně sám odříkat a teď tam úplně všichni se na mě dívali, já měl pocit, že se na mě dívá celý svět v ten moment. Mě bylo strašně, mě bylo nepříjemně. Jako malému dítěti, na kterého je vyvinut obrovský tlak, tak mě úplně příjemně nebylo. No. A co se stalo potom z té reakce? Pamatuješ si na to? Je to lidi milujou, že tak. Oni ty děti nemilujou, protože ty děti jsou neuvěřitelně nadané, inteligentní, chytré a perfektně se završovali. Oni je milují, protože jsou cute. Ježišmarja, ten je milý, já jsem ale nechtěl být milý, já jsem chtěl říct 4 verše a jít prostě odválu pryč a dát si konečně nějaký chlubíček nebo něco dobrýho. Ale vlastně v ten moment na sebe neuvěřitelně upozorňujete strašně moc tím, jak se tím střelbodem a všichni se na vás takhle koncentrují a vy už potom nemůžete utíct. Protože když jdete za každý jiný strom a lávku a kamkoliv si sednete, tak všichni ví, že to je ten, co řekl ty verše, a to je taková těžká póza. A co ti to přineslo? Jako, lákalo tě to, že příště bys to znovu jako chtěl vyzkoušet, aby jsi zase změl to publikum, nebo? Já jsem si přál, aby už se mi máma nikdy nezeptala, abych vymyslel, abych vymyslel 4, já jsem básník, jo. Já tyhle ty ambice nikdy neměl.
Takže já jsem nikdy nechtěl stádat a vlastně jsem si přál, aby se to neopakovalo, protože to byla ta doba, kdy už jsem si uvědomoval, že mi to není příjemné. Mm-hmm. No. Nicméně byl si poslušný, takže si tak strašně poslušně. A ta poslušnost tak jako trvalo třeba jako ještě do puberty nebo ještě o pubertě? Ne, já jsem byl strašně poslušný. Já jsem totiž v 9. třídě, když se rozhodoval, jestli půjdu na nějakou školu, tak vlastně já jsem strašně chtěl dělat gastronomii. Jo? Mm-hmm. A chápal jsem, že na cukráře jsem měl moc dobrý prospěch. Okay, to je sice blbý postoj, ale ten postoj bohužel trvá do dneška. Takže to vlastně omezilo jako. No, vlastně jo, protože já jsem přesně věděl, co chci studovat a nemohl jsem, protože z pozice těch dospělých, těch rodičů nebo výchovných poradců, oni si mysleli, že přece mám mnohem navíc než na nějaký učňák, ale teta Marta, zrovna tahle teta Marta, vždycky říkala, že chytrý zedník je lepší než blbý doktor. Jo. takže je zvláštní, že na jednu stranu jsem měli tyhle ty a průpovídky v rodině, a na druhou stranu teda rodiče, respektive máma více, chtěli, abych šel dělat gymnázium. Tak počkej, tak oni slyšeli na to, že tě baví cukrařina, jako, nebo? Oni to věděli. Oni to chutnali, oni u toho byli. Já už jsem v těch 15 pekl na rodinné oslavy a narozeniny. Ta touha už tam byla prostě, ty jsi to chtěl. Já jsem to věděl strašně dlouho. Ale protože jsi měl dobré známky, byl jsi výborný žák, tak musel na gymnázium. Tak jsem musel na gymnázium, protože když Jozíkovi bylo 6 let, tak v mateřské školce byl udělán nábor do lidové školy v Mění. Přišla paní ředitelka Kršková, emeritní dáma, a vlastně zkontrolovala nám, jak máme dlouhý malíčky, aby jsme dosáhli na klaviaturu, na piano nebo na akordeon, a jestli umíme intonovat, jestli prostě máme hudební sluch nebo nemáme. Rozdělila nás do dvou skupin a já vlastně byl tou paní tak imponován, protože ona byla imponujícím člověkem, byla to paní ředitelka, vznešená dáma, absolutně fantasticky uměla hrát na piano, tak jsem řekl, Ježíš Maria, já bych chtěl být jednou tak dobrý jako paní učitelka Kršková. Jenomže tohle to je jedna jediná věta, kterou si ty moji rodiče z mého dětství zapamatovali. Oni si zapamatovali to, že chci být vlastně učitel. Jo. A já jsem se jim potom snažil jako dlouhou dobu vykládat, že už nechci, že chci jít tou cestou ty gastronomie, ale oni toužili potom, to je takový to zrcadlení těch tužeb, těch rodičů do svých oni dětí. Chtěli. Takže oni chtěli a já jsem se teda měl stát tím panem učitelem, tak jsem šel na to gymnázium. A jak jsem nebyl tím revolucionářem, tak já jsem vlastně na to gymnázium šel docela rád. Já jsem tam šel rád, protože vlastně to bylo poprvé, kdy jsem se fyzicky dostal pryč z té vesnice, protože ta základní škola byla kousíček přes kopec, takže najednou jsem začal dojíždět do toho města, do těch hranic. Jo, jsi byl ve městě. A tím samozřejmě s tím byl spojen nějaký městský život, městští spolužáci, kamarádi zase z jiných okolních vesnic, a byl to takový nový čerstvý vítr, a navíc to mělo trvat jenom 4 roky. A 4 roky v tom životě toho člověka není zas tak moc. Někdy je to strašně moc, ale jsem si říkal tenkrát 15 let, ty 4 roky, tak já mě teda dám. Ale potom půjdu dělat tu gastronomii. Takže ty jsi prostě vystudoval gymnázium, no. Celkem asi já totiž, nějak v pohodě. Já jsem ho vystudoval v pohodě, už jsem se musel jako víc učit. Jo? A za celý 4 roky jsem měl vlastně jednu jedinou čtverku. A to jsem měl z biologie člověka, kterou jsem teda dostal absolutním neprávem. Od pana učitela Horkého jsem dostal 4. To slyšíte. Ať to víte, Jiří. No, za člověka, prostě mi to nešlo se naučit. Já nejsem biolog, nejsem... A on byl docela, ten člověk tam docela těžký na tom gimplu, jako jo. To je jako, vy celý rok děláte jenom člověka. Tam se nic jiného nedělo. Takže celý třeťák, prostě člověk, mi už to nešlo se naučit. Já už jsem si potom pletl palce u nohy a zuby, takže to prostě konec. Já jsem to vzdal, dostal jsem 4, řekl jsem děkuji vám, nashledanou, jo. No. No a potom třeba, teda potom se stalo co? Tak potom se stalo to, že jsem odmaturoval s vyznamenáním. Dokonce já jsem maturoval z německého jazyka, protože to byl můj první jazyk, z angličtiny ne. Ale panu učiteli magistru Malčochovi, co nás měl z angličtiny, jsem přísahal, že když mi dá 2 na vysvědčení z té angličtiny a neskazí mi vyznamenání, tak já do konce života nic s angličtinou dělat nebudu, když mi tu 2 dá. Takže mi dal 2. A po té maturitě vlastně já jsem se hlásil na 3 vysoké školy obor animovaný film. Jo?
To byl plán B, když by nebyla ta gastronomie. A on byl dlouhodobě. Jo, to malování, ta kresba, to výtvarno bylo... Pořád to by zůstával ten kreativní kluc. No, no. A já dokonce jsem asi předloni dostal složku svých výkresů ze základní školy od paní Čelky Hošovské. A to je prostě neuvěřitelné, když se díváte na něco, co jste před 25 lety tvořil. To jedno oko nezůstalo suché. takže vlastně jsem se rozhodoval, šel jsem dělat přijímací zkoušky do Prahy, do Zlína, do Ostravy. A dostal jsem se na ten obor animovaný film, ale dostal jsem se za velmi vysokých finančních podmínek, což nebylo akceptovatelné, realizovatelné, protože rodiče zemědělci, tři sourozenci, malá vesnice, takže jsem šel na rok učit. A dělal jsem učitele v té hudební škole, kterou jsem při té... Akordeon, protože ten jsem vlastně při té základní škole dělal 9 let. Udělal jsem absolventský cyklus druhý a potom jsem mohl jít učit, tak jsem šel učit. Ty byl taky hodně všestranný to dítě, jako jo, výtvarná, výtvarná výchova, akordeon. Ale to jsou všechno ty kreativní věci. Potom, když přišlo na to praktično, já bych dům nepostavil. Aha. Jo, mi by to trvalo strašně moc času, abych to všechno musel pochopit, jo. Aha. A vlastně dneska už vím, že ten člověk nemusí chápat v tom životě úplně všechno, jo. A je právě velkou devízou, což dneska já taky vím, protože já jsem si vždycky myslel, že vlastně lidé, všeobecně mý spolužáci, a nebo sourozenci, jo, nebo rodina, kdokoliv, vlastně všichni vědí, co chtějí dělat. To jsem si myslel, protože já jsem to tak měl. Já jsem vždycky věděl, co chci dělat. A vlastně až v životě jsem začal zjišťovat, že spoustu lidí neví, a že jim je 30 a 40 a pořád ještě neví, jo, a že jim je 60 a někdy ty lidi umřou a pořád neví, co v tom životě jako měli ze sebou dělat. A já jsem to vždycky věděl. Takže pro mě to bylo strašně jednoduché. Byť jsem musel chvíli v tom životě dělat věci, které jsem nechtěl, ať už to bylo to gymnázium, nebo třeba ten rok učit, nebo jiné, ale zase dneska zpátky vím, že byly důležitými. A víš, co mě zajímá ten moment, kdy ty jsi pořád hodnej kluk, končíš to gymnázium, pořád jsi hodnej, jo, jdeš teda učit, a proč rodiče si přáli, že já jsi učil, tak pořád jsi hodnej. A teď se najednou něco muselo stát, že jsi zabalil ten bagel, a prostě udělal si něco, co by člověk nepředpokládal, že udělá ten hodný kluk. Mm-hmm. Tak ono je to vlastně o té zkušenosti, tak ty rodiče chtějí, aby si byl učitelem, tak jdeš učit. Že oni chtěli, aby si šel na gymnázium a ty si šel, potom chtěli, aby si učil, tak si šel. A vlastně ten učitelský rok od září do června dokonce je docela dlouhý, 10 měsíců je dlouhý. Já to neměl zadarmo, protože ta základní umělecká škola v tom počtátě měla několik poboček. Ten rok 2001-2002 byla jedna z nejhorších zim za poslední léta na Moravě, kolem cesty 4,5 km. Vlastně závěje sněhu, strašně moc, minus 20 stupňů a já jsem do té pobočky, do každé musel jít pěšky. Tam prostě není infrastruktura. Mm-hmm. Takže já jsem za týden udělal 45 km, jo, domů jsem chodil prostě vyčerpaný večer. Jsem skoro vrátil o stolu zpátky. Prostě vlastně infrastruktura tam je, ale autobusy tam pořád ještě nejsou. takže mi to vlastně jako zkušenost stačilo k tomu uvědomění si, že takhle žít nechci. Já jsem se svobodně rozhodl takhle nejít dál. No. A probudil se ve mně ten revolucionář, který řekl rodičům, já jsem zkusil. On tam trochu byl. No, on tam byl vždycky, ale vlastně já jsem neměl potřebu ho probouzet, protože mi to všechno šlo do té doby. Jo. Jo? Já jsem ho neměl potřebu v těch 15 dělat, protože kdybych šel třeba na tu hotelovou školu nebo na toho cukráře, tak stejně bych 3 roky zase chodil jako do nějaké školy, takže já bych nic neušetřil. No, takže se probudil revolucionář a rodičům vlastně řekl, že teda 30. června mi končí smlouva v té hudebce a potom, že si zbalím ty kucharské knihy, koupil jsem si 2 rondony. Rodičům jsem koupil mobil, aby byli v kontaktu, protože jsme se neměli pevnou linku. Koupil jsem jim mobil, já už jsem teda měl mobil za vydělané peníze a odjel jsem do Prahy. Ale jaký to bylo? To teď mi popiš, prosím tě, přesně ten pocit, když jsi asi jel vlakem. Jel jsem vlakem, 4,5 hodiny přes Přerov. Přijel jsi vlakem na to pražský, znal jsi trochu Prahu už, nebo to bylo? No tak znal jsem jako turista. Jo. Ale jaký to teď bylo, jako jo? No. Přijedeš do té Prahy a ty, co se ti dělo? Srážka s realitou. Bylo 15:00, hlavní nádraží a já neměl kde spát. Já neměl práci. A na účtě bylo třeba 20 000 Kč, které jsem našetřil za rok jako učitel. No. A to je taková strážka s realitou, takže vystoupil jsem na peroně s tou taškou
To jsem položil. A byla to úzkost, nebo to byla radost, nebo co to bylo? No, tak? Ta euforie byla v tom vlaku. Jo, v tom vlaku na té cestě, ta Honzíkova cesta, tak utíkal za těma oknama, ta krajina, ty lidi přisedali, vysedali. A vlastně v té Praze je ta srážka s tou realitou, jo? Takže jsem tu tašku položil na tom peroně a říkal jsem si, co teda budu vlastně dělat. Takže jsem šel do nějaké první trafiky, tam jsem se zeptal, jestli neexistují nějaké noviny, kde by se dalo sehnat ubytování. Až tak skoro, že jsem nebyl vůbec nic připravený. No to nešlo připravit. Já nevím, 2001 není zas tak daleko, to je 20 let. A to neexistovaly jako dneska všichni na internet a tam to všechno najdou. Tohle nebylo. Jo, to byl e-mail v plenkách. Já znám pár lidí, co tenkrát měl e-mailovou adresu. My jsme všichni komunikovali dopisama. Já jsem ještě 3 roky v Praze psal dopisy své třídní na gymnázium a jiným profesorům, se kterými já jsem teda držel a hodně blízký vztah, třeba z výtvarky právě s paní doktorkou Otrubovou, takže s těma jsme se vyměňovali korespondenci, protože to byla realita tenkrát. Takže vlastně jsem šel do trafiky jako kluk z vesnice a říkám, dobrý den, máte tady nějaké noviny, kde se dá sehnat ubytování. A paní se na to jsou takové ty věci, které se nedají zapomenout, se na mě podívala, protože jsem spadl prostě z Marzu, se tam teď objevil úplně z jiné planety, ona říká, jo. A tak říkám, že teda bych nějaký potřeboval. Tak mi dala dvoje, které tenkrát frčely a ještě ten den byl ubytovaný. Jo? Ty jsi to za ten den stihl? No tak tam byly podnájmy různý, že jo, s nějakýma telefonníma číslama, takže jsem prostě jel od zhora dolů, telefonoval, dokud neřekli, mám volno. Takže jsem bydlel, to bylo hrozný, protože jsem bydlel u pána, který jako pořád jenom kouřil, takže to jsem věděl hned, jak jsem otevřel dveře, tak to prostě bude hrozný, takže jsem tam byl asi 2 dny. Jenom ani jsem nevybaloval, protože to by bylo na vyprání jedno velké, takže jsem 2 dny zase hledal jinde. A potom jsem našel, potom už jsem bydlel 2 měsíce, potom jsem znovu musel hledat a bydlel jsem 2 roky a tak to šlo. No a jak tě Praha jako, byl jsi z toho šťastný? Byl jsi šťastný? Já jsem byl strašně šťastný, protože to souvisí s tou paní učitelkou Krškovou z té hudebky. Ona nás v roce, já si myslím, 90-91 vytáhla, 2 autobusy dětí jeli z Moravy do Prahy o velkých prázdninách, tady se zpívalo na hradě. A pražské pod balkonem pana prezidenta Havla se setkali sbory z celé Evropy, zpívalo se v 5 jazycích, latina, němčina, angličtina, francouzština, nám zpívali, to bylo takové setkání na konci srpna a já si Prahu zamiloval, to byla moje první zkušenost. 7letý kluk, všechno obrovský, nádherný, ulice, tramvaje, metro, jezdící schody, takže já si Prahu zamiloval a to mě nepřešlo. A vlastně já jsem, když jsem se rozhodoval, co dál, kam, tak já jsem ani neuvažoval, že by to mělo být jinde než Praha. Já jsem si myslel, že Praha je cíl. Praha byla cesta, no. A ta cesta byla dlouhá a ta cesta tě zavedla do Anglie. No. A to bylo pro mě velký překvapení, že ses tam tak jako rychle, víš, jako zorientoval, nebo že ses tam tak rychle... Ano. Já neměl na výběr. Ono vlastně... To moje přistání v Anglii bylo jednodušší v tom, že já jsem měl zařízenou práci. To byl ten rozdíl mezi Prahou. Mě tady oslovila agentura, já jsem řekl, že do Anglie v žádném případě nepojedu. No to bylo rok poté, co se otevřely hranice s Evropskou unií. Anglie byla první, která otevřela svůj pracovní trh pro těch 7 nových zemí. A já jsem říkal, ne, a já jsem to slíbil panu Mlčochovi, že s angličtinou nic. Takže do Anglie ne. Oni mi oslovili na nějaký soutěž, ale tak přijďte se za náma podívat. Na národní třídě máme kancelář, pojďte si popovídat. Já jsem tam přišel jen tak si podívat, popovídat a celý rozhovor byl v angličtině regulérně. Jedna slečna mě povídala, druhá to cvakala na stroji a vlastně mi vypracovali během dvouhodinové konverzace životopis. Ten poslali sesterské agentuře do Anglie a sesterská agentura v Anglii vytipovala 2 místa k práci. Jedno v Birminghamu, druhé v Bathu. To už mezi tím se změnily podmínky mé práce tady v Praze. Já jsem věděl, že to tady jde jako do finále a v tom přišla moje kamarádka výborná, dobrá, nádherná Markéta z gymnázia, která teda mimo jiné včera porodila holčičku. Anešku. Gratulujeme. Takže přišla za mnou a že bych chtěla jet jako mě na velký prázdniny, chtěla jet do Anglie, někam trhat malene. Jo? A jí právě končila vysoká škola, 3. lékařská, fyzioterapeutická tady. Na Karlovce
A říká, pojďme, pojedeme na velký prázdniny trhat ty maliny. Já jsem říkal, no tak jo. Já tady v kariéru začal jsem platit soukromou vysokou školu. Já myslím, že nepojedu trhat žádný maliny. A najednou prostě se ty věci jako rozjeli tím směrem, že mě oslovila ta agentura, teď mi zprostředkovali tu práci a nakonec já jsem tu práci měl zařízenou. Už jsme začali mluvit i o tom, že pojedeme nebo poletíme 14. července 2005 a začali jsme tu práci schánit jí, aby jsme tam nemusela, no, aby tam nemusela trhat ty maliny. A to se nám nedařilo. My jsme utratili spoustu energie, spoustu času, spoustu peněz na tom tu práci najít a vlastně čím více jsme do toho dávali, tím méně z toho přicházelo, tak jsme se rozhodli, že teda stejně odletí, bude bydlet se mnou, protože já tu práci měl i s ubytováním a tu práci se najde v místě, až na místě tam. No a nakonec to dopadlo tak, že jsem vlastně 14. říkal sám, protože ona se den předtím našla přítele. Takže ty jsi byl zase na cestě. Ale přece jenom Anglie toto, nebo Londýn, to není Praha. Ty jsi nakonec jel do Bathu. Já jsem jel do Bathu, to byl domluvený, pětihvězdičkový hotel a jel jsem tam na 6 týdnů. To byly ty velký prázdniny. My jsme se měli po velkých prázdninách vrátit sem. Já jsem měl znovu najít práci, mě začínal další semestr na vysoké škole a Markéta si teda měla i taky hledat nějakou práci. No a to je teďka, teď tam přijedeš jako, jo. Teď hotel, který funguje na hodně vysoké úrovni, ale jako úplně i to společenské, tak co tam jako třeba bylo takovýho první, víš, to ti jako úplně jsi řekl, tak to teda koukám, jo. Tak úplně to nejvíc první, na čem jsem teda koukal, bylo to, když jsme teda doletěli, to byl můj první let v životě, tak už to je zážitek obrovský. A vlastně my jsme doletěli do Bristolu a z Bristolu do Bathu je to asi 10 minut vlakem. A první, co mě teda neuvěřitelně upoutalo, bylo, že tam je strašně nízko obloha. A strašně nízko mraky a já měl pocit, že se jich člověk skoro může i dotknout. Takže to tam, to byl takový první velký emoční zážitek z Velkou Británii. No a potom mi doporučila Tracy z Human Resources, abych si na vlakovém nádraží vzal taxíka, že za 5 liber mě taxík doveze až do hotelu. 5 liber bylo spoustu peněz. Spoustu peněz bylo prostě kdysi 5 liber. Já jsem říkal, no, tak si teda vezmu toho taxíka. Vzal jsem si toho taxíka, oni teda slibili, že ho proplatí. Znači jsem trval. A taxikář mě vzal teda do toho hotelu Baspa. To bylo vlastně takové to první setkání jako s Angličanem, kdy už jsem si musel říct, že je třeba mě někam dopravit a zaplatit tohle. A vlastně jsem přišel do toho hotelu. Portýři u dveří no, samozřejmě mi pomohli se zavazadly, oni nevěděli, že jsem zaměstnanec. Takže mi vzali zavazadla, teď mě táhli do nějaké místnosti a vysvětlili, že teda čekám, ať jdou pro šéf cukrářku, pro Sandru, že ta si mě má vyzvednout, oni pro ní přišli. A když se Sandra objevila ve dveřích a šla naproti mě a s obrovským úsměvem velké otevřené oči, tak já jsem věděl, že mám po problému. Jo. To já jsem okamžitě jsem věděl, že takhle by mělo vypadat přivítání. A je jedno, jestli ten člověk z Marzu nebo z Česka nebo od někud jinot, ale vlastně když se potkáte s někým poprvé v životě, tak vy musíte udělat impact. Musíte mít otevřené ruce, velký oči a nemusíte dělat, že nejsou žádný problémy, to po vás nikdo nechce. To dělají herci, když hrají, ale vlastně když je ten první jakýkoliv věm v novém prostředí s novou osobou, tak je třeba prostě udělat hezký přivítání a to není o těch penězích. Ani ty otevřené oči, ani ten úsměv, ani ty otevřené ruce nestojí vůbec nic. Takže já jsem se okamžitě cítil v naprostém bezpečí, totální komfort. Ona mi pomohla, mi říkala, že to jsem jak porozuměl, základní angličtinou, že mi teda pomůže se zavazadly a já jsem říkal, že jsou docela těžké a říkal, já vezmu ten malý kufr. Takže mi vzala kufr z noži, já jsem si vzal velkou těžkou tašku a odvezla mě přes kuchyň do cukrárny, tam mi v kuchyni připravili nějaký salát, cezarův. Já jsem si sedl na lavičku ven, kde jsem si ho měl sníst, do toho už za mnou chodili, nebo ne za mnou, ale chodili ven kuchaři z kuchyně si zakouřit nebo pokecat prostě sami ze sebou. Teď mě tam objevili a všichni byli strašně přívětiví. Všichni se ptali, jako jestli já jsem ten nový cukrář a že se jako těšili. Takže já jsem měl vlastně pocit jako velmi zvaného, žádaného hosta. Jo? A v tom já se ani netajím tím, že v tom životě jsem měl na tyhle ty situace obrovský štěstí. Hele, a co potom bylo, co bylo tím hnacím motorem, že jsi zvedl kotvy a vyrazil si teda do Londýna?
No, to bylo tak, že já jsem po 6 týdnech šel za nadřízeným s tím, že jedu domů. A on, jestli jsem se náhodou nezbláznil, že měli se mnou takový nebo makový plány, já jsem říkal, že mě začíná prostě po prázdninách další semestr, já musím na výšku. No a potom po nějaké konverzaci vlastně z nás vypadlo to, že já ji budu dělat dálkově z Anglie. A já jsem další 2 roky pracoval v hotelu, potom jsem opravdu podal výpověď, zase stejná diskuze a strašně těžce to nesl. Já jsem podal výpověď a on ji podal měsíc po mně a po 15 letech práce v hotelu. A šel jsem dělat bakalářské zkoušky, potom jsem cestoval a vlastně pár týdnů před Vánocemi docházely peníze, ale já jsem věděl, že chci být na Vánoce doma. Tak jsem říkal, dobře, pojedu do Londýna, zaměstnám se u agentury, vydělám trochu peněz, jo, a na Vánoce pojedu domů, protože já jsem 3 roky na Vánoce doma nebyl. To byly ty 3 roky zahraničí a v Praze ten jeden. Takže takový byl plán, já jsem odjel do Londýna, zase z začátku jsem měl zázemí u spolužačky z gymnázia, která tam studovala psychologii, takže jsem týden bydlel u ní, obcházel jsem si ubytování a pracovní agentury. A potom jsem 6 týdnů pracoval v Londýně, to byly Buckinghamský palác, House of Lords a Tate Modern galerie, to byly 3 týdny. A 3 týdny jsem dostal práci v Harrods, což jsem vůbec nevěděl, že existuje ani co to je. No, takhle to bylo 6 týdnů. A vlastně odjel jsem na Vánoce domů, mezitím jsem se zase zapsal na magisterské studium tady v Praze a mě přišla z Harrods na Silvestra nabídka k trvalému pracovnímu poměru. Jo? Ale já vlastně jsem říkal, děkuju vám, ale já mám teď tu vysokou školu v Praze, to magisterské, a když teda u vás budu pracovat, tak já musím každé 3 týdny lítat do školy. No to je nezákonné, tak jsme potom zase našli společnou řeč, ošetřili jsme to smluvně a nechal jsem se zaměstnat teda v nejluxusnějším obchodním domě na světě, no. Strašně rád. Jaký to bylo? Privilegium. Splnil se ti nějaký jako sen? No vlastně. Byl to vůbec tvůj sen, jako, nebo to tak šlo samo, že ses tam nějak objevil na jednou? No to je vlastně těžký, protože já když mě můj agent Fiona, které jsem teda málo kdy rozuměl, protože ona byla ze Skotska, velmi silný akcent, takže když mě posílala do Harrods, byl to telefonická konverzace, tak já jsem vlastně vůbec nevěděl, kam mi posílá. Ona to byla absolutně jako jasnou věc. Jo, to je těžký. A já jsem přijel sice už po 2 letech z Anglie, ale a přece jenom z Bátu, z vesnice. A teď říkám kam, on říká Harrods, a říkám, co to je Harrods. Na pane bože, a nezná Harrods, a to bylo skoro, já jsem se, teď mi odepíše a už mi nikdy nikam nepozve. A ona říká, prostě pojedeš metrem na Knightsbridge a vystoupíš na Knightsbridge, tam už bude cedule a vidíš, znáš Alfa 1? A říkám, no znám Alfa 1. Z televize jsem znal Alfa 1, že jo, 97. A smrt princezny Diany, kde zemřel jeho syn, Dody první. A říkám, znám, říkám, no tak tam je prostě Harrods a vedle toho je Alfa 1 v něco. Jenomže já jsem přijel vlastně na to Knightsbridge, vystoupil jsem z metra, už metru jsou cedule. Harrods. A já jsem vyšel ven a teď vidíte tu nádhernou terakotovou fasádu, ty obrovský zelený výkladce a tenkrát frčela ruská zima jako téma těch výkladců, takže prostě absolutně jako neuvěřitelné výlohy. A já všude chodím dřív. Já tam nepotřebuji být první, ale chodím dřív. Takže teď jsem si to všechno jako obešel, teď to nejde obejít, to je obrovská plocha. Takže to je prostě, já nevím, 15 minut, jak se dělat na každý to okno. A šel jsem na pohovor a vlastně já jsem nečetl na té fasádě jako Harrods, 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 ale já jsem tam četl Josef, Josef, Josef. Jo, to bylo totální déjà vu. Já jsem ani nepochyboval o tom, že bych tam neměl být. A to já jsem nevěděl, že uvnitř se nachází největší jídelní empórium na světě. To jsem nevěděl. Tím, jak já nikdy nic negoogluju, jo, a nikdy, že jdu do cizí země. Mě jako tak samovadlo, jo. No, no, no. A mně to bylo jasný. Já jsem ještě ani nebyl vevnitř. Říkal, jo, tak to je jasný. To je jasný, tak už jsem byl. Takže jsem šel na pohovor. A předtím, než ten pohovor vlastně začal, já jsem se podíval, co se děje na cukrárně, na pekárně. Nevěděl jsem, že je tam 27 restaurací v té budově, to jsem nevěděl. Tak jsem říkal, no tak to je, tady mají takové věci krásné, jako módu, o parfém. Teď tady takový jako škaredý krasa nebo škaredá sušenka. Tak jsem si říkal, tady by to chtělo všechno změnit. Taková ambice byla, to jsem tam šel jako přes agenturu. Na 3 týdny. A už jsi měl takovou ambici, hned, jako, já jsem přímo tam. Mě to přišlo vlastně jako obrovská příležitost. Jo.
obrovský prostor pro změnu. A měl jsi třeba nějaký i blok nebo bariéry, nebo to tam vůbec nebylo? Nebo tam byla jenom ta vidina, jo, tady bych to mohl změnit? A... Jako já neměl žádnou pochybu. Ale to je zase znovu baku, já jsem tam šel na 3 týdny. Logicky, když tam jdete jako brigádník, tak vám dají nejhorší práci na planetě. Já předtím dělal šéf cukráře 5hvězdičkového hotelu, 2 roky v tom bátu. Takže jsem dělal 3 týdny jableční páje, kterých jsem narval plný mrazák, aby celý Vánoce nemuseli dělat. A po těch 3 týdnech jsem odjel domů a když mi nabídli tu práci na HPPčko, tak vlastně já jsem si říkal, OK, tak chápu, že mi nedáte šéf cukráře, protože tady šéf cukráře z Francie, to chápu. Dokonce jsem věděl už po těch 3 týdnech, že má zástupce 1, zástupce 2, zástupce 3, to taky chápu. Tak mi dejte zástupce 4, juniorskou pozici, a já prostě se tak jako zorientuju, podívám se, kde si co si. A oni mi nedali. Já jsem sice šel dělat přijímací pohovor, včetně talentovek bych dneska řekl, když jsem tam prostě 4 hodiny něco vařil, pekl a předváděl. A oni mi dali prostě mnohem nižší pozici, než já jsem chtěl, ale vlastně já měl takovou touhu pro to místo pracovat, protože jsem věděl, že se tam budu moct sebe realizovat. Jo? Že si to sice budu muset vydobít, tu pozici, ale ten prostor tam byl tak neuvěřitelně veliký, že jenom blázen by ho neviděl. Co ti to dalo? Co ti to dalo? Bylo tam něco? Co se stalo? Nejvíc, co mi to dalo, bylo to, za prvé, super bylo, že jsem tam byl ty 3 týdny jako brigádník, a neměl jsem žádnou rozhodovací potřeby, to znamená, já jsem jenom se díval, co se děje, jak ty lidi fungují, co nadřízení, podřízení, jo, jak ta komunikace funguje nebo nefunguje tenkrát v tom případě. Takže to bylo super, jo, udělat jsem takový obrázek. A potom, když jsem se vrátil vlastně a dali mi tu pozici o mnohem menší, než já jsem chtěl, tak se stalo to, že ten šéf cukrář, který tam pracoval rok, podal výpověď, protože se v Dubaji otvíral hotel Atlantis, který on měl jít otvírat, a sebou si vzal svého přímého podřízeného, takže zástupce číslo 1. A zástupce číslo 1 měl také zástupce a ten odešel do hotelu Four Seasons v Londýně, protože to bez nich dvou by nedal, ten byl tak na nich závislý. On nebyl v žádném případě dobrý, ale tím, jak se prostě politicky dokázal chovat, tak se dopracoval tam, kde se dopracoval, a bez nich bych to nepřežil, takže se rozhodl dobrovolně odejít. Ale s tímhle tím životopisem velmi snadno získal pozici šéf cukráře hotelu Four Seasons. A najednou tam nikdo nebyl vyšší než já. A to se stalo během 2 měsíců. To se stalo během 2 měsíců. Ale já jsem věděl, že mi samozřejmě pozici šéf cukráře nedají, protože ta pozice není jenom o té kreativitě, tu já jsem si skoro myslel, že ten šéf cukrář ani nepotřebuje, že na to tam bohatě stačí ti zástupci, ale že je to velmi politická funkce. Mm-hmm. Jo? Obrovská zodpovědnost, obrovský finanční budget, obrovský budget jako na prodej, takže, který je třeba naplnit, že jo? A teď je potřeba růst, takže ta pozice je jako náročná, by se dalo říct, a mi bylo jasné, že prostě budou hledat někoho. Jenomže jim to trvalo 7 měsíců. Prosím tě, a to byste vyráběli všechno tam, v tom domě? Všechno se vyrábí v tom domě, to nikdo neví. A vlastně ty prodejní plochy jsou přízemí, anebo je malá část domu má ještě snížené přízemí, kde byly nějaké doplňky a hodinky a nevím, boty tam bývaly, kde si nevím, co je tam dneska. Ale ještě pod tím sníženým přízemím je celý patro pro výrobní kuchyně. Takže tam na tom patře, na tom, oni tomu říkají sub-basement, takže tam nás pracovalo 90 v cukrárně, pekárně, horké a studené kuchyně. Každý den. 364 dní v roce. Zavřeno bylo jenom velikonoční neděle a 25. prosince. A zůstal jsi tam poměrně dlouho. Já jsem tam chtěl jít na 3 roky. Já jsem si říkal, že ta moje vize, že by se dala naplnit během 3 let, taky to souviselo s tím, že do 3 let bych měl skončit i to magisterské studium tady v Praze, ale trvalo to 7. No, trvalo to 7, řekl bych 6, potom jsem rok přesluhoval, ale taky je pravdou, že já jsem odcházel odtamtud oficiálně na sabatickou dovolenou, na roční, kdy jsem chtěl strávit v Indii, ale já jsem musel podat jakoby výpověď půl roku předtím, než jsem odešel v rámci svého kontraktu, takže já jsem prakticky rok odcházel. A přesloužil jsem a stále mi to zdraví, jo, fyzické. Když to tak poslouchám, tak si musel jet poměrně hodně takovým svižným tempu, jako jo, to asi nebylo jednoduché. Tak já jsem prakticky od té doby, co jsem přijel do Prahy a při té mojí pražské
a tříleté etapě já jsem studoval dálkově výuční obory, já jsem si dělal cukráře a kuchaře. A potom ten třetí rok, než jsem odjel do Anglie, jsem začal dělat vysokou školu, taky dálkově. Tak já jsem byl zvyklý pracovat třeba 14 dní non-stop, našetřit dny volna. Ty jsem potom investoval do sebevzdělání, jo. Takže když jsem vlastně přijel do Anglie... Tam je neuvěřitelná taková jako pracovitost, jo. Až si říkám, co tvůj privátní život, jako jsi vůbec nějaký byl, nebo jsi to vůbec stíhal? Určitě. Tak to bych vůbec jako nerozporoval. Každý měsíc vždycky na týden na Moravu jsem ještě u toho zvládal a paradoxně já jsem třeba rodinu na Moravě vydával častěji, když jsem pracoval v Londýně, než když jsem se potom po letech vrátil z Indie zpátky do Prahy a pracoval jsem v Praze, jo. Jde to a všechno jde. Je to jenom v mysli, jo. A ta pracovitost, já jsem se musel strašně smát na nějakým rozhovoru, jsem řekl, že jsem zvyklý makat, jsem prostě kluk z vesnice, prarodiče všichni zemědělci, kteří osidlovali pohraničí a u nás se prostě musel makat. Já jsem s tím tenkrát jako dítě nesouhlasil, protože děti chtějí dělat jiné věci, jo, chtějí se stýkat se svými vrstevníky nebo hrát na schovku nebo prostě pinkat do balonu nebo si kreslit nebo hrát na něco. Ale to, co jsem vlastně tenkrát jako dítě nebo teenager neměl rád, tak potom člověk zhodnotí o léta později. No a pak se přesunul do Indie a to by mě zajímalo, co jsi od toho očekával? Chtěl jsi sklidnění? Já jsem odcházel do Indie a měl jsem za sebou se šestiletý vztah nadálku se Španělem, takže já jsem ještě do toho studia, do té rodiny na Moravě byl každý třetí den. Lásku, já jsem no právě, to souvisí s tím privátním životem, já jsem byl každý tři týdny ve Španělsku, jo, u té práce. A to ještě nebudu ani vykládat, že jsem procestoval půlku kulinárního světa, protože jsem byl v pozici jako vývojáře. Takže já jsem měl zmapovaný trendy a věděl jsem, jako co se kde dělal. A potřeboval jsem prostě tam fyzicky být a jít. A třeba jsem měl na víkend do New Yorku, tam jsem nakoupil ve všech pekárnách, co kde mají. Všechno jsem to snědl, rozebral, rozporcoval a zase jsem měl zpátky. A ono to potom dosahovalo takových extrémů, že abych to všechno stíhal, tak já jsem si, jak normální člověk má jako denně jednu službu v práci, já už jsem si dělal dvě. Takže v 6 hodin ráno jsem začal službu v práci, která mi ve 4 hodiny odpoledne skončila. Já jsem šel domů, bydlel jsem asi 45 minut pěšky od Harrods. Šel jsem domů, šel jsem spát na 2 hodiny, zbudil jsem se, šel jsem na 9 hodin večer do práce, končil jsem 7 hodin ráno a v 9 hodin jsem seděl v letadle na Heathrow a letěl jsem do New Yorku. Prospal jsem se v letadle, v New Yorku jsem třeba 3 dny fungoval v rámci... Mě to takhle vyhovovalo. Mě to toho jak se to dá dlouho vydržet? No dalo se to právě, k tomu se vrátím, když já jsem říkal, že ten svůj sen, ty nejlepší, nejluxusnější cukrárny v Evropě, jsem naplnil, to byla moje vize na tom začátku. Poznat je. Ne, já jsem chtěl naplnit tu vizi, ty nejluxusnější cukrárny na světě v Harrods. Protože tam byl, to byl můj sen. A trvalo mi to opravdu 6 let to s tím týmem a u toho jsem samozřejmě rostl, až jsem se dostal na tu funkci, kterou jsem odmítl těsně předtím, než jsem odešel, na tu funkci toho manažera nejvyššího, tak se mi naplnil a věděl jsem, že teď musím jít, protože mám prostě hotovo, jako konec, pozbíral jsem všechny ceny, co tam prostě jako pro zaměstnance a pro manažera nabídli. A věděl jsem, že když tam zůstanu, že se to podepíše negativně na mém zdraví, to tak prostě je. Nevěděl jsem, že mi to bude ten odchod trvat tak dlouho, jo? Takže vydržet se to dalo, já znám spoustu lidí, co to takhle dělají ve funkcích třeba nákupčích, co nakupují módu nebo nábytek a teď už ne v této době, protože se nikde nic nenakupuje, všechno je to v onlineu, ale ještě před rokem by každý 3 týdny byli někde na světě a nakupovali by nebo by prostě mluvili s výrobci a s návrháři a nevím s kým, ale je to většinou na úkor něčeho. Někdy je to na úkor rodiny, jindy je to na úkor prostě zdraví nebo vztahu. Takže tvoje cesta do Indie měla být jako takový sklidnění nebo zpomalení? Absolutně, ano. Takže já jsem do Indie chtěl jet zpomalit, dělat jogu a vrátit se zpátky k malování, k sochařině, to byl ten původní plán. Jenomže jsem se vracel ke svému bývalému kolegovi, já jsem v té Indii několikrát během pobytu v Harrods už byl, já ho koučoval na dálku, jsem založil cukrárnu a on mi vlastně požádal, abych mu s ní pomohl, že ji potřebuje expandovat a neví jak. Tak jsem říkal, OK, tak já tě tam trošku jako pomůžu, ale chci si prostě tu Indii jako projet a chci tam dělat tu jogu, kde jinde než v Indii. A chci prostě tam nebýt, protože musím, ale že chci. Jo?
Takže to dopadlo tak, že jsem regulárně měl HBPčko v Indii. V Indii a makal jsem zase, ale v jiných podmínkách, jo, v jiných mnohem menších podmínkách, s mnohem menším tlakem na výkon. A jak jsem si přišel do Harrods a viděl jsem ten prostor pro růst, tak v Indii je to krát 100. Jo. Akorát, že to tam trvá díl, což je jedna z věcí, kterou jsem do té doby nepraktikoval, ale pravdou je, že Indie mě zpomalila, jo, a já to potřeboval jako sluh. Oni říkají, že Indie vám nedá to, co chcete, ale to, co potřebujete. Tak u mě to padlo jako pěs na oko. Teď si tě představuju, jak se vracíš z toho světa. No. Máš ten ranec plný něčeho, jo. Zajímá mě, co je jako uvnitř. To jsi vlastně z toho světa dovezl sem, zpátky do Česka. Co tam bylo? Jako, co jsi tam jako to největší, co mi svět dal, tak je nadhled. Jo? Nadhled nad situacemi, nad lidmi, nad prostředím. Já vlastně se snažím všude vidět příležitost. Já chápu, že se dějí škaredé věci, špatné věci, nehezky, negativní, že člověkovi není vždycky přáno, nemá vždycky štěstí a blablabla. To je takový to uplakaný, proč se tohle všechno děje zrovna mě. Ale na všem tom špatném se dá najít nějaká příležitost k něčemu lepšímu. Takže vlastně ten nadhled je to, co paradoxně mi tady nejvíc uškodilo, protože pro mě to obrovská devíza, protože vlastně vidím ty příležitosti, nevidím tam ty negativní stránky, ale u nás, teď nechci mluvit o všech, ale u nás velmi často, když nepláčete s těma ostatníma, tak nejste žádaný. Jo? Takže já jsem viděl řešení tam, kde ty ostatní prostě vidět nechtěli a vlastně pro ty lidi jako nepíjete tu stejnou píseň. Jo. Tady se spíš nosí koho chleba jíš, toho píseň zpívej, ale v tom případě ano, já to chápu, nebudu nutit lidi do změny, a v tom případě já tam nejsem potřeba, protože já nemám potřebu se adaptovat do toho, z čeho jsem kdysi dávno vyšel. Jo, proto jsem nebyl léta bez rodiny a bez přátel, bez spolužáků, bez milované sestry, proto jsem tam prostě nebyl v tom zahraničí. Já teda musím říct, ale že ten tvůj návrat byl famózní. Nebyl. Byl hrozný. Ne, počkej. Televizi Můj, ne. Prosím vás, to všechno jinak. Můj návrat byl v roce 2016, já jsem se po necelých dvou letech vrátil z té Indie a vrátil jsem se do Prahy, i když jsem před odletem do Indie slíbil svému španělskému příteli, že až se budu vracet, tak se vracím do Barcelony. Takže půjdeš... Logicky, že se vrátím. Jo, já jsem nevěděl, kdy se budu vracet. Jo, pro mě to mohla být etapa na 10 let, nebo na 15, nebo na celý život. Ale v nějaké nerozvážnosti jsem mu to jako řekl, naštěstí na to zapomněl. Takže se vyskytla nabídka k práci v Praze. Já ji uchopil, tu nabídku. Rok mi trvalo akceptovat to, že je to všechno špatně. Že házím hrách na stěnu, přišel jsem do země, která měla 2,5% nezaměstnanost. Já měl každý týden na pohovoru nějakého manažera kavár, nebo kuchař, nebo cukrář, nebo číšník, prostě nekonečný pohovory, které vůbec nikam nevedly. A já to vevnitř mám nastavený tak, že když je neúspěch, já nejdříve obviním sebe. Jo? Tak dobře, tak neúspěch, nedaří se mi zaměstnat lidi, nedaří se mi prostě to mít zvládnout, tak jak chci, tak v čem já dělám chybu. Tak se to snažím analyzovat. Když tam tu chybu nenajdu, tak jdu za někým, koho si strašně vážím a požádám je o analýzu, tak mi to prostě řekněte, v čem teda dělám jako tu chybu, protože já ji tam neumím najít. A když vlastně ji zase jako nedostanu, jakože že je to o mně, že jsou tam ty elementy zvenku, tak se snažím ty věci, které jsou v mý režii, změnit, jo? Ty kolem. No ale tam už narážíte potom na majitele firem a na akcionáře a ne na koho. Takže vlastně v momentě, kdy zjistíte, že to je neměný, že prostě přesto nejde vlak a že jim to vlastně takhle vyhovuje, tak mi tahle ta fáze trvala rok. To akceptovat, že prostě to jiný nebude. Tečka. Trvalo mi to rok, stálo mi to strašně moc času, strašně moc prostředků, hmotných, nehmotných, stálo mi to vztahy, stálo mi to přátelé. Jo, táhl jsem tam prostě všechny známé, neznámé, rodinu, nerodinu, aby mi pomáhali prostě zaplácnout ty pozice, které bylo třeba. Prostě snažil jsem to fakt dělat za každou cenu. A
A je to jako, když jsme hledali tu práci pro tu marketu. Čím více energie jsme do toho dávali, tím méně z toho šlo. A to mi trvalo rok. Potom jsem pochopil, řekl, aha, chápu. Děkuji ti, chápu. Takže jinak, jo. Aha. Do té doby jsem mluvil o té kavárně a od té doby jsem mluvil o mně v té kavárně. Jo? Takže jsem to obrátil. Nebudeme mluvit o tom produktu, ale budeme mluvit o tom člověkovi, co vytváří ten produkt, a to byla trefa do černého. Jo. Jo, to byla trefa do černého, to byl rok 2018, leden, nějaký první tři PR výstupy, a potom se strhla lavina. Vlastně na jejíž konci bylo účinkování Peče celá země jako porodce a vlastní show a návštěva u Krause. Já jsem ani netušil, že jsi tak slavný. Já nejsem slavný, prosím vás. Já všichni teďka, co jsem mluvil, já nic neumím, já umím jenom pít dort. To neznamená, že nemůžeš být slavný, ale všichni lidi o tobě věděli. No. Tak to muselo sledovat strašně moc lidí. V finále Peče celá země sledovalo 2,5 milionu lidí. To tady to prostě nebylo. V zemi, která má 10 milionů obyvatel a kdy máte 60 různých kanálů televizních, tak je to neuvěřitelné číslo. A já myslím, že v tohle číslo nikdo nedoufal, kromě mě. Já jsem o tom byl přesvědčen. A co ti to? Cítil jsem dobře před tou kamerou. No, to byla hrozná zkušenost. Jo? já jsem vlastně na castingy na mou roli byl pozván v únoru. Já tu roli dostal 4. září. A mezi tím uplynulo strašně moc času. Já jsem mezi tím podal výpověď v té práci, kde jsem fungoval, šel na volnou nohu. Já když jsem vlastně podával výpověď, já měl našetřený peníze na jeden jediný nájem. Prostě všechny moje úspory šly zpátky do té mojí práce. Já jsem měl potřebu prostě to jako za každou cenu, to musí přece fungovat. No. Takže to nefungovalo. A věděl jsem, že musím jít na volnou nohu, nebo se zblázním. To je ten samý pocit, který jsem měl, když jsem odcházel z vesnice do Prahy, protože jsem věděl, že když neodejdu, tak se zblázním. Jo? A intuice je dobrá sestra a ta se vyplatí poslouchat. Takže i když jsem netušil, co tam na mě čeká, já jsem neměl slíbenou práci v televizi, žádný výstupy v žádných prostě magazínech a nic takového, ale věděl jsem, že to rozhodnutí musím udělat, nebo to prostě bude mít fatální následky. A musel jsem to udělat rychle. Takže když mi prostě pořád ta česká televize neříkala, teda už to máš, no něco, nebo už to nemáš, jak mi řekl, už to nemám, já s tím nebudu počítat. Takže vlastně už to trvalo strašně dlouho do té míry, že jsem ztratil zájem, protože jsem tomu skoro nevěřil. A pak to přišlo. Já jsem podal výpověď a za dva dny volali. Josefe, s tebou by se vykládalo, my se dostali do flow, jako jo, nám úplně utekl ten tak čas, mám takhle nám utekl. Ale musím ještě na závěr jako se tě zeptat, máš teďka, ty bydlíš teďka zase na venkově, malé vesnice, v jižních Čechách, v Dubném, se svým mužem, a my řekněme, máš nějakou teďka, na co se těšíš, nebo nějakou takovou, já vím, že neplánuješ, to já taky neplánuju, ale něco takového, víš, co tam třeba něco už tak jako svítí, nebo... Na co se těším? No. Já vlastně děkuji Bohu za každé nové ráno. Jo? Já se netěším na ty věci, které mají přijít. Mě strašně těší moment, který právě probíhá. A já vím, že by se člověk neměl rouvat, ale já jsem připraven v každém okamžiku mého života zemřít. Já to mám všechno srovnaný, já nikomu nic nedlužím, nikomu jsem vědomě neublížil, jo. A na celém svém životě, na tom krátkým, bych neměnil jednu jedinou věc. Takže to takový osvobození? No, totální. Já to tak mám nastavený, jo. A tak, babička moje milovaná. Mít čistý stůl, prostě. No, kabla ráza, přesně tak. No. Já ti moc děkuji, že jsi přijal moje pozvání. Děkuji za pozvání. To bylo moc fajn. Přátelé, s váma se budu těšit příště zase na vlně. Mějte se moc hezky, přejeme vám hezký den.